Kapitola 0 až 15b, strana 10, cvičení 4. Spočítej a napiš. Počítat písemné sčítání. To už jsme několikrát dělali, ale pro jistotu si zopakujeme, jak budeme postupovat. Tak, počítáme vždy ze spodu nahoru a každý sloupeček zvlášť odzadu. Je to sčítání. Říkáme A. Kdo je zvyklý na plus, tak plus. Jdeme na to. 5 a 0 rovná se 5. Tady, jako kdyby byla napsaná 0, 0 a 1 rovná se 1. 10 a 5 rovná se 15. Tady máme jenom jeden sloupeček, takže si budeme pamatovat, že ze spoda nahoru 1 a 8 rovná se 9. Tady jsou dva sloupečky, takže nejdřív ten zadní a ze spoda nahoru. 1 plus 2 rovná se 3, 0 plus 1 rovná se 1. Zase dva sloupečky, 2 plus 3 rovná se 5, 0 plus 1 rovná se 1. Teď jsem říkal plus, tak teď zase A. 3 a 1 rovná se 4. 0 a 1 rovná se 1. Jeden celý řádek spočítaný, další, ten čeká už na vás.